did fellowship, what did joy divine, leaning on the everlasting arms. What did blessedness, what did peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning, leaning, safe and secure from all alarms. Leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Leaning, leaning, safe and secure from all alarms. Leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. Leaning, leaning, safe and secure from all alarms. Leaning, leaning, leaning on the everlasting arms. Leaning on the everlasting arms. Back home again. Opět doma. And the first one to say amen was Aunt Becky. A první, kdo to řekl, byla tetička Becky. What a privilege it is when we travel so many miles to come back and know that God has accompanied at every step. Jaká přednost je to, když jste nacestovali spoustu mil, vrátíte se zpátky a vidíte, že vás Bůh provázel na každém kroku. Spočítal jsem si lety, kterými jsem letěl, a napočítal jsem 21 letů, oddělených letů. Každé vzlétnutí a každé přistání je ochrana od Boha. I was looking forward to being with you today, so I did my very, very best to get back, but it meant several nights without sleeping. Těšil jsem se na to, že budu moci být dnes s vámi, a tak jsem vynaložil velké úsilí k tomu, abych sem co nejdříve přiletěl. Bylo to několik nocí bez spaní. I always like to give a mission report before I begin, after I come back from a trip. Poté, co se vrátím z cest, tak vždycky rád vyprávím příběhy, misijní příběhy, co se stalo. A předtím, než tuto zprávu povím, tak bych začal modlitbou. Protože ta zpráva půjde přímo do kázání. Modleme se. Nebeský Otče, v Tobě žijeme, hýbeme se a jsme. A my jsme zde díky Tvé velké milosti. Zatímco jsem byl pryč, tak umřelo mnoho blízkých přátel. Ale těšíme se, že je velmi brzy uvidíme při vzkříšení. A jsou další, kteří teď prochází těžkou dobou. O Pane, drž je blízko tebe. Dej božskou moudrost lékařům. Dej povzbuzení zdravotním sestrám, aby tento zdravotní personál pečlivě pečoval o tohoto pacienta. A nade vše, Pane, ti, kteří prochází těžkým časem finančně nebo jako rodina,
punto de vista financiero o como familia. Be their provider and may they learn to lean on you. Buď jejich zaopatřovatelem a kéž spočinou v tobě. Be with us now as we worship, continue our worship. Prosím, buď s námi teď, když budeme pokračovat v bohoslužbě. Milujeme tě, děkujeme ti. V Ježíšově jménu. Amen. While I was traveling, it doesn't mean that I wasn't in touch. Everybody kept contacting me from around the world. To, že jsem byl pryč, neznamená, že jsem byl bez kontaktu. Všichni z celého světa mě kontaktovali. And one of the questions related to my last sermon that I had before I left. A byla to jedna otázka, která se vztahovala na to poslední kázání, které jsem měl minule. You might recall that I mentioned that I had a small possible skin cancer. Můžete si vzpomenout, že jsem měl malou rakovinu kůže. The dermatologist confirmed it. Dermatoložka to potvrdila. But while I was traveling, ale když jsem cestoval, after I applied the ointment that I did, poté, co jsem se nechal namazat tou mastí, kterou jsem měl, tak všechny ty špatné buňky byly požrány a teď je to už skoro pryč. Díky Pánu. Ale někteří se ptali, jak to mohu taky získat. And they had questions like, why do the major social media networks attack that ointment? A ptali se otázky, jako proč hlavní média a sociální sítě útočí na tento produkt. It's always complicated to know why something that works is attacked. Je zajímavé a je to komplikované, že něco, co funguje, tak je na to útočeno. Ale co funguje, to funguje. A chtěl bych to tady dát na obrazovku pro ty, kteří chtějí více informací. Ta věc myslím, že nefunguje. Somebody's coming to get it. They'll work on it. Tady to je. To the next slide. Ahí vamos. Ahí ya tenemos una la diapositiva. Oh my, you can hardly read it. It's in blue. Těžko to přečtete, je to modré. Okay. It's herbhealers.com. Je to herbhealers.com. Herbhealers. Herbhealers. Herbhealers.com. Omlouvám se, zmodralo to, když se to ukázalo jako webová stránka. Je tam telefonní kontakt, tak jim můžete zavolat a promluvit si s nimi. A děkuji Pánu, že zdostupnil přírodní produkty a že fungují. Když jsem byl v kanceláři v Gospel Ministry International v Tennessee, natáčeli jsme celou sérii s dobře známou zdravotní pracovnicí. Barbara O'Neill. Byla tak úspěšná, že jí vláda v Austrálii zakázala, aby to praktikovala. Pokud uzdravujete příliš, tak to útočí na farmacii. Takže se přestěhovala do Spojených států. A má praxi ve Spojených státech.
Takže jsme tam natáčeli všechny její série. A bude to vysílat také Amazing Discoveries, což je organizace doktora Waltera Feita. Když jsem byl v GMI, navštívil mě jeden bratr. Zavolali mi a řekli, pán nám řekl, abychom ti pomohli v tvé služebnosti. Je nějaká možnost, abychom tě někdy viděli? Myslím si, že to není náhoda, ale oni bydlí na stejném místě jako Gospel Ministry International. Jsem tak vděčný, že Pán Bůh vede a podporuje služebnosti, které jsou po celém světě. Mnoho lidí se mě ptá, jak získáváte peníze. Já odpovídám, my to neděláme. Udělal jsem s Bohem dohodu. Budu pracovat a tak dlouho, jak budu dělat jeho dílo, on bude platit. Takže nechávám na Bohu, aby on získával peníze. A pokud nebudu dělat Boží dílo, tak je zcela správně to zavřít a ukončit. Protože to není naše práce, je to jeho dílo. Nechávám to v jeho rukou. A odsud jsem cestoval dále do Mexika. Navštívil jsem tam jižně od Cancúnu takový wellness sanatoria projekt. Je to v procesu stavby. Zorganizovali jsme ty oddělení, administraci. Mnohé rodiny slyšeli, že přicházím, takže přišli také, aby pomohli. A chválíme Boha za to, že přišly prostředky. A tyto peníze nám pomohly si pronajmout traktor, který nám prohrnul a upravil cestu, kterou jsme potřebovali. Tady je jeden obrázek té jedné cesty. A pár lidí si už pronajmulo pozemky, které jsou na každé straně. Mnozí už tady vyčistili své pozemky. Někteří si postavili už studnu. A dokonce i jedna rodina začala už stavět dům. Je tam stovky ovocných stromů. A ta výživná půda velmi dobře rodí. Na tom pozemku máme 3000 kokosových palem. Takže si dokážete představit, jaká legrace je to pít stále kokosovou vodu. Pracuj tvrdě a pak pij kokosovou vodu. Děkuji všem lidem, kteří tam těžce pracují. A děkuji vám všem, kteří se účastníte finančně, aby toto mohlo jít kupředu. Když jsem tam byl, tak jsem dostal jeden telefonát od jednoho Mexikána, který žije ve Spojených státech.
We want to build a chapel, a church for you. A on mi řekl, my chceme pro vás postavit zbor. Prostě zajistí pozemek a my to postavíme. Byl jsem tak vděčný. Ale pak mi zavolal zpátky a říká, máme také peníze na to, abychom postavili školu. Takže jsme zajistili pozemek i na toto. Jako v Mexiku, tak i v Bolívii, misionáři tam jsou velmi plodní, rodí spoustu dětí, takže potřebujeme tyto školy pro děti. Jsme vděční za všechny baby misionáře. Ploďte se dál, množte se. Bůh je tak dobrý, já tak miluji tyto malé děti. A po roce volání, kdy mi stále volali, jsem přijal pozvání do Tapachuly, abych tam promluvil. Tapachula is one of the cities on the border of Guatemala and the southwest corner. Tapachula je na hranici Guatemaly, na jihozápadě. De México, justamente en la frontera con Guatemala. I must have a love affair with Tapachula. Ahora, yo creo que musel jsem se do Tapachuly zamilovat. Protože jsem tam letěl letadlem, když mi bylo 21 let. A los 21 años. And then at 25 years old I was put in. A ve 25 letech jsem tam šel do vězení. A před pár lety jsme měli v Tapachule boje víry, přednáškovou sérii boje víry. A teď jsem tam šel zpátky. Lidé v Chiapasu pracují velmi tvrdě, jsou velmi misionářsky založení. Je to velmi náročné tam bydlet, ale někdy tyto těžkosti právě tyto lidi posilují. Setkala se nás tam obrovská skupina lidí, skoro 1000 lidí. Bylo tam spoustu katolíků, spoustu presbyteriánů a někteří apoštolští a letniční a dokonce i kazatel z apoštolské církve. Budeme mluvit o tom, jaký to má význam. Také jsme se radovali se spoustu mexické hudby. Chtěl jsem, abyste si něco vyslechli, ale internet tam byl velice špatný, chtěl jsem udělat nějaká videa. Také jsme tam měli křest skupiny lidí. A také jsme vítali malé děti a vysvěcovali jsme starší sboru. Lidé byli tak dychtiví a žádostiví hlasitého volání, chtěli přijímat Boží poselství. A také je několik tisíc lidí, kteří v tomto státě trpěli pro víru. Někteří byli vyhozeni ze svých domovů a vesnic. Další přišli o své členství v církvi. A jsem říkal, proč? Oni říkali, protože jsme distribuovali velké spory a hlásali jsme zdravotní poselství. Protože stále věříme v ducha proroctví. Ale
A oni se obávali a já jsem je ujišťoval, že naše spasení nezáleží na našem členství v církvi, ale naše spasení je díky obmytí našeho roucha spravedlnosti Ježíše. Pokud by bylo naše členství v církvi, které nás zachraňuje, tak by bylo spaseno mnoho lidí, kteří by se do nebe nehodili. Následovat beránka, to je to, co vás dostane do nebe. Je spoustu spolukřesťanů v jiných církvích. Římanům 8.14 říká, neboť všichni ti, kdo jsou vedeni Duchem Božím, jsou Boží synové. A Matouš 8.11 říká, pravím vám, že mnozí přijdou od východu i západu a budou stolovat s Abrahamem, Izákem a Jákobem v království nebes. Ale k mým spolukazatelům, chci říct, buďte pozorní, když budete číst Matouš 24, poslední část. Nezacházejte špatně se svými ovcemi. Vedoucí pastýř vás bude vychovávat a disciplinovat. Pojďme si přečíst Matouš 24, 45 a dále. Who then is a faithful and wise servant whom the Lord hath made ruler over his household to give them meat in due season? Kdo je tedy věrný a rozumný otrok, jehož pán ustanovil nad svou čeledí, aby jí dával pokrm v pravý čas? To je práce kazatelů, aby byli věrnými správci. Blahoslavený ten služebník, kterého jeho pán po svém příchodu nalezne, že tak činí. Pokud je pastor věrným, tak tady je napsáno, že ho ustanoví nade vším svým majetkem. Kdyby si však onen zlý služebník ve svém srdci řekl, můj pán dlouho nepřichází, začal by být své spoluslužebníky jíst a pít s opilci? Tady opravdu mimochodem nemluvíme o pití alkoholu. Pít s opilci dnes znamená něco jiného. Znamená to pít víno Babylona. Trávíte více času v ekumenismu než v Božím slově. Babylon vám dává pít víno. A pokud pijete víno a zúčastníte se s Babylonem, tak pijete a jíte s opilci. Pokračujeme. Verš 50. Přijde pán onoho otroka v den, kdy to nečeká, a v hodinu, kterou nezná. Oddělí ho a určí mu úděl s pokrytci. Tam bude pláč a skřípění zubů. Spolukazatelé, pokud špatně zacházíte se svými ovcemi, a pijete a jíte víno Babylona, šéf pastýř vás uvrhne do temnoty. Pamatujte si, že všichni kazatelé musí skládat účty tomu nejvyššímu. Chtěl jsem vám ukázat fotku setkání.
Ale poté, co jsem slyšel, jak někteří kazatelé špatně zacházejí se svými ovcemi, tak jsem se rozhodl, že tu fotku neukážu. Farizeové a Saduceové nepotřebují vědět, kdo to je za lidi. Předtím, než jsem odešel, přišla za mnou další sestra. Byla oblečená do typického indického šatu. Říkám, musím udělat fotku, je to velmi krásné. Až potom jsem si uvědomil, jaký jsem obr. Vypadám větší, než opravdu jsem. Bůh má milé lidi po celém světě s různou výškou postavy. Není Bůh tvořivý, jiná barva, jiná výška? Nebe bude opravdu legrace, nechceme si to nechat ujít. A pak jsem jel do Brazílie, zpátky do Manaus. Tady je v Brazílii náš lodní přístav. A v portugalštině je to v překladu přístav andělů. Neviděl jsem, že by voda byla takto vysoko. A stále stoupá. Říkali, že takto vysoko už nebyla 120 let. Spoustu domů je pod vodou. Jsem rád, že se to nedostalo k tomuto domu. Jsme velmi rádi, že někteří sponzoři umožnili, abychom zakoupili zubařskou židli. Autokláv? Autokláv? Ke sterilizaci všech přístrojů? A zakoupili jsme všechny přístroje potřebné pro zubařskou práci? A jeden mladý zubař ze sboru za mnou přišel a říká, já bych tam chtěl 2 dny v týdnu pracovat. Takže nám pomohl vybrat všechna ta zařízení a nástroje. A přišly další peníze od sponzorů a my jsme tam mohli celou tu místnost krásně upravit pro tu práci. A on mi povídá, kazateli Davide, nemusíš se obávat, já pozvu další zubaře a oni vyplní zbývající dny v týdnu. Vím, že tu máme některé brazilské lékaře, řekněte všem svým přátelům, že tam můžeme také použít a využít. A také pak můžeme vyjet na misijní cesty na řeku Amazonku a tam také dělat práci. Předtím, než jsem odjel z Manaus, slyšel jsem příběh Saula. Saulo, prodavač drog. A Saulo, ten, který drogy bral. Všichni věděli, že Saulo používá drogy a sám je prodává. Jeden z našich lidí mu dal biblickou studii, ale on neměl zájem. Takže se rozhodli, že ho nechají tak. Ale před 2 týdny
se ukázal ve sboru. A říká, spolu s mou rodinou jsme se rozhodli a všechno dáme do pořádku a necháme se pokřtít. Saulo už není drogový dealer ani ten, který drogy bere. Podívejte na jeho tvář, jak je jeho manželka šťastná. To je Pán Ježíš v jejich srdci. A chce být pokřtěn na naší základně. A kazatel, který tam pracuje v okolí, tak tam už mnohokrát přišel a pokřtí ho také. Místní kazatel tam často přicházel, protože tam máme takový malý bazén na pozemku té misijní společnosti. Je velmi vděčný za ten počet těch křtů, které přichází do sboru. On povídá, slyšel jsem spoustu pomluv, trochu jsem se obával, ale teď tady přicházím a vůbec nemám žádné obavy. Ani ten předešlý kazatel to neměl. Poznáte strom po ovoci. A ovoce je velmi dobré. A proto to podporujeme a uděláme všechno pro to, abychom vám pomohli. Díky Bohu za kazatele, kteří přemýšlí sami za sebe. Už jsme na naší základně měli 25 křtů. Toto je ta misijní práce, která se koná. Mluvil jsem pouze o dvou zemích z 97 zemích, ve kterých pracujeme a působíme. Ale ve světě existuje koncept, o kterém musíme vědět. Když jsem letěl z Miami do São Paulo, velmi krásné letadlo. Každé sedadlo tam mělo velkou obrazovku. Když jsem letěl na sever, obrazovka byla celou dobu vypnutá. A já jsem spal. Ale tentokrát jsem nemohl trochu spát. A tak jsem si pomyslel, jestli bych mohl sledovat nějaký dokument mezi tím, co budu jíst. A byl. Velmi zajímavé. Podělím se s vámi o to. Bylo to v National Geographic a jmenovalo se to Rok milion. Teď se nacházíme v roce 2021. Jak to bude vypadat za milion let? Já jsem si říkal, co asi ti to lidé vymyslí? Podívám se na to, co oni si myslí, jak bude život vypadat za milion let. A porovnáme to s tím, co Bůh říká. První krok, říkají, už jsme začali, musíme žít v imaginárním světě. Takže nemáme žít v reálném světě, ale v imaginárním světě. Oni říkají, vše, co si dokážete představit, tak máte neomezený, nekonečný horizont. Takže jsou nekonečné možnosti. Můžete si ve svých představách vytvořit cokoliv.
In tightly packed communities where everybody gets along fine with each other. Budeme žít v natěsnaných komunitách, kde všichni budou spolu dobře vycházet. Y donde todos nos vamos a llevar muy bien unos con otros. We will share our houses and share our workplace together. Vamos a compartir. Budeme se dělit o své domy a o naše pracovní místo. We can hardly live together today and a million years from now everybody's going to be living fine together with no problem. Už dnes spolu těžko žijeme a za milion let budeme žít krásně a spolu. A čím budeme přicházet k milionu let, tak nebudeme vůbec potřebovat tělo, budeme jenom mozek. Nevím teda, jak žít bez těla. If the brain doesn't have lungs and nutrition, you die. Pokud mozek nemá plíce a nemá výživu, tak zemřete. Ale říkají, že budeme se vyvíjet tak, že budeme potřebovat pouze jenom mozek, až nakonec i ten mozek nebude potřeba. Budeme pouze číslo. V masivním vesmíru čísel. Nebudete mít žádné potřeby. Žádné tělo, které byste museli živit. Jenom mysl, která může přemýšlet. Žádná obava a strach z ničeho. Jen pokud by někdo vymazal vaše číslo. Vymazal. A pokud vymažou vaše číslo, tak přestanete existovat. Takže možná můžete mít důvod ke strachu. Ale na toto existuje pojistka. Kazateli, je to skutečné? Ano, toto oni říkají. National Geographic, který byl tím nejlepším vůdcem, tím, že odhaloval Boží dílo, tak si teď představuje dokonalou utopii jednoho dne v daleké době. Nikdo, nic, jen číslo. Číslo, které produkuje myšlenky. Nemůžete sníst nic dobrého. Žádné mexické jídlo. Žádné čínské jídlo. Žádné bolivijské jídlo. Nemůžete nic ochutnat. Prostě jste jenom číslo. Ty géniové dneška přemýšlejí o takovémto světě. Bůh nám dal nádhernou planetu. Dal nám čich, abychom jedli, abychom ochutnali, abychom se z toho radovali. Dotyk, jak krásný je dotyk a dotknout se něčeho. Ty krásné barvy západu slunce. Problém tohoto světa je hřích. V 6000 letech zaznamenané lidské historie jsme zabili nevyčíslitelné miliony ve válkách. Lidé byli zotročováni, unášeni jeden od druhého. Lidé byli ponecháni na pospas žízni a hladu v zájmu chamtivosti.
Dokonce to bylo prováděno ve jménu náboženství. Bohatí kradli od chudých a chudí kradnou od bohatých. Mnoho ryb a ptáků hyne kvůli jedu ve vzduchu a ve vodě. Obyvatelé země a moře jsou hubeni. Toto je instruováno elitami tohoto světa pod vedením samotného Satana. Proto, aby vytvořili svět otroků a přivedli je k chudobě a ke kontrole jejich svědomí. Vytvořili jsme nástroje války, které dokáží zničit celou zemi. A možná nebudeme používat zbraně, které jsou explozivní. Teď máme biologické zbraně, které zabijou miliony. A nikdo za to není postižen. Je to vytvořeno lidmi, aby vyhubili lidskou rasu. Samozřejmě, oni nezemřou, jsou to všichni ostatní. Ničí svůj vlastní domov a svou vlastní planetu. Pokud jsme za téměř 6000 let zničili celou lidskou rasu, hřích a vzpoura proti Bohu, jak vůbec si můžeme pomyslet, že dosáhneme roku milion? Ježíš ve skutku mluvil o generaci, této poslední generaci. V Matouši 24, verši 22. A kdyby nebyly ty dny zkráceny, nebylo by zachráněno žádné tělo, ale kvůli vyvoleným budou ony dny zkráceny. Ježíš říká, že celé lidstvo by bylo zničeno, pokud by ty dny neskrátil. Takže to, co se stalo v Tapachule, je pro mě velmi zajímavé. Nikdy jsem neviděl takovou reprezentaci různých církví na adventním setkání. Kazatel té letniční apoštolské církve mi řekl, a říká, když se dozvím, že se plánuje nějaké adventní setkání, tak zruším všechny své plány a jdu na to setkání, abych slyšel adventní poselství. Chci být připraven, když Ježíš přijde. Chci se připravit. Chci rozumět proroctvím. A to je, proč chodím na toto setkání. V mnoha církvích nastává probuzení mezi Božími dětmi. Chtějí být připraveni, až Ježíš přijde. Ale to přináší další problém. Pokud Duch Svatý probouzí své děti v jiných církvích, jsme velmi, velmi blízko hlasitému volání. A čas milosti je téměř u konce pro adventní církev. Protože až ten čas přijde, je příliš pozdě na to se připravit. Slyšíte mě? Teď je čas se připravit. It's time for the loud cry to begin. All of God's children in the other churches will come in.
Jakmile přijde čas hlasitého volání, bude čas na to, aby všechny děti z jiných církví přišly dovnitř. Čas na to zachránit ztracené ovce Izraele je teď. A pak bude čas na to jít a oslovit ostatní v jiných stádech. Před pár lety, v roce 2015, došel jsem k přesvědčení a zmínil jsem se o tom, že na boží lid ostatků začal soud. Nevěděl jsem, jak to nazvat. Jediný termín, který jsem znal, že soud nad živými přijde na boží církev. Někteří mý dobří přátelé tomu byli proti a připomenuli mi, že soud nad živými začne při nedělním zákonu. Oficiálně. A to je pravda. To je správný pohled. Ale v roce 2015 se něco stalo. I když to nazveme jinak. Něco se v církvi změnilo od roku 2015 do dneška. Obrovské třesení, tříbení. Stalo se to s vedením a s našimi kazateli. Od všech bylo vyžadováno, aby si zvolili strany. V mnoha ohledech zmíníme se o nich za chvilku. A teď je čas pro každého člena církve, aby si zvolil stranu. A oni vytváří svá finální rozhodnutí. To rozhodnutí, které zůstane až do doby, kdy udeří ta bouře. Dnes děláte rozhodnutí, které určí vaši finální pozici. Jeden kazatel mi řekl, až přijde nedělní zákon, tak budu vědět, že se mám připravit. Je mi líto, bude příliš pozdě. Bouře přijde ne proto, aby vás připravila, ale proto, aby vás smetla. Oddělí plevy od obilí. Nebude čas na přípravu. Dnes je den přípravy. Dnes si vytváříte vlastní pozici. Skoro bez výjimky. Každý administrátor, každý kazatel Církve Adventistů 7. dne už udělal své finální rozhodnutí ohledně blízkého brzkého příchodu Ježíše Krista, ducha proroctví Ellen Whiteové, Ježíšova díla ve svatyni a v nejsvětnějším místě ve svatyni svatých, troandělského poselství. A jestli budeme mít oficiální spojení s Římem, anebo se oddělíme od Babylona. Jejich pozice byla registrována v nebi. A ti, kteří se dobrovolně oddělili od pravdy, přišli o Ducha Svatého.
To je skutečně proces soudu. I když tomu neříkáme soud nad živými, ale je to trvalé rozhodnutí, které učiníme. Vedoucí církve to už udělali, teď je na členech církve, aby toto rozhodnutí dělali. Ti, kteří zareagovali na tuto boží odezvu, tak se dostávají do jedné linie a spolupracují. Po celém světě existuje proces probuzení. Sestra Whiteová řekla, že lidi povstávali a pohybovali se ve směru v jedné linii poselství, které kázali a zvěstovali. V jaké skupině chcete být? Mezi těmi, kteří odmítli pravdu, ti se budou přibližovat blízko světu, budou více kritičtí pravdě, budou tvrdě jednat se svými bratry, a když přijdou větry pronásledování, tak budou odděleni od Boha a jeho církve. Bůh připravuje svůj lid. Nejdříve uvnitř církve, a tato perioda je téměř u konce, a teď připravuje další, ty, kteří jsou v jiných stádech, v jiných církvích. Na co by se měla dnes koncentrovat naše mysl? Přečtěme si z Maranáty 31. května. Čím více se blížíme konci pozemské historie, proroctví vztahující se na poslední dny zvláště vyžadují naše studium. Poslední kniha Nového zákona, písma, je plná pravdy, kterou potřebujeme pochopit. Slavnostní poselství, která byla dána ve svém pořádku ve zjevení, mají obsáhnout na prvním místě mysle Božího lidu. Na prvním místě. Ne naše práce. Ne další naše zaměstnání, studium Božího slova. To je také pro mě rada. Potřebujeme pochopit době, ve které žijeme. Doba tříbení je téměř u konce. Tato rozhodnutí, která děláme, budou finálními rozhodnutími, která budou zapečetěna až do doby, kdy přijde nedělní zákon. Satan pracuje na tom, aby nás uspával a udržoval ve spánku. Chce, abychom si mysleli, že budeme mít čas se připravit později. Podívejte se, co Ježíš říká svým učedníkům. Matouš 24:3-4. Když seděl na Olivové hoře, v soukromí k němu přistoupili učedníci a říkali, řekni nám, kdy to bude a jaké znamení tvého příchodu a skonání věku? Ježíš jim odpověděl velmi klíčovou frází. Dávejte si pozor, aby vás někdo nesvedl. Svody mají být standardem tohoto věku. Myslíte si, že máte pravdu, ale mýlíte se. Všichni ostatní to dělají, takže to musí být pravda.
Váš pastor, vás kněz, vám to řekl, takže to musí být pravda. Takže to přijímáte bez otázek. Nejdete do svých Biblí, abyste si potvrdili, prostě tomu věříte. Co místa, kde je zakázáno biblické studium a Bible samotné? Jako v Severní Koreji, vlastnit Bibli a být křesťanem znamená automatický trest smrti. Jsou další komunistické země, kde nemůžete pořádat veřejná shromáždění a studovat Bibli. Byli byste tady dnes? Riskovali byste svůj život, abyste byli schopni se tady sejít? V zemích, kde je pronásledování, je čistá církev. A dnes? Přijde maličký problém a my se vzdáváme víry. Chcete být v bezpečí a v pohodlí? A nebo byste riskovali všechno, abyste následovali Boha a Bibli? Amos 3:7. Bůh neudělá nic, aniž by to zjevil nejdříve svým služebníkům, prorokům. Bůh vám to jednou zjevil. Už to vložil do svého slova, chce vám to ukázat. A dnes je tady to, co tu máme. Slyšeli jste někdy o Judášově koze? Judášova koza vede všechny ovce k jejich smrti. A pak se vrátí a získá další. Ovce jsou poraženi, ale ta koza jde zpátky a přivádí další a další. Dnes máme Judášovy církve. Podívejte se na tyto megacírkve. Je to, co dělají, biblické nebo ne? Někteří učí spasení skutky. Někteří káží prosperitní náboženství. Někteří říkají, pokud jste bohatí, Bůh vám žehná. Někteří mají politická poselství a jejich hlavní poselství je o politice. Jako to, co se stalo v druhé světové válce v Německu. Všichni kazatelé církve si sedli s Hitlerem. Nechtěli ztratit a přijít o práci. Nechtěli zavřít své sbory. Přijali Hitlerovu politickou agendu. Co se stane s církví dnes? Chtějí pohodlí? Chcete luxus? Tak musíte následovat politickou agendu. I naše církev v Německu během druhé světové války šla do souladu s mnoha Hitlerovými naukami. A prezident divize dal svolení všem mladým lidem, aby mohli pracovat v sobotu. Pokud jsi voják v Hitlerově armádě a jsi adventista 7. dne, máš naše povolení, aby pracoval v sobotu jako každý jiný voják. Takže co se stalo s vojáky, kteří se rozhodli poslouchat radši Boha než člověka? Hitler říká, vaše církev dala svolení, že můžete pracovat 7. den.
Někteří lidé jsou více věrní Bohu než církvi a byli vyhozeni, vyloučeni, šli do vězení a mnozí byli vyčleněni z členství církve, protože nepracovali v sobotu. Takže co uděláte vy? Pokud vaše církev dá svolení, abyste šli podle politické agendy a politického ražení, než to, co říká Bůh. Jidášovské církve vedou lidi do smrti. Co dělají opravdoví křesťané? Praví kazatelé káží přímo z Božího slova. Praví členové církve se sdílí se svými sousedy a dávají jim to poslední varování, že Ježíš přijde. Praví křesťané nehledají popularitu, bohatství nebo moc. Nazývají hřích pravým jménem. Pokud je to hřích, je to hřích. Pokud to Bible odsuzuje, kazatel to musí taky odsoudit. Učí věrnost Bohu raději než věrnost člověku. Mají milujícího ducha, ale jsou stále lidé. Nikdy spolu nesouhlasí a dobře nevycházejí. Ale pokud to má Bůh pod kontrolou, tak všechno se může vyřešit. Učíme se být závislí na něm. Na neštěstí jsme stále lidé, to je ten problém. Dokud Ježíš nepřijde a dá nám dokonalé tělo, tak bude stále něco, na čem musíme pracovat, abychom to zlepšili. Praví křesťané ulevují v utrpení těch, kteří tím prochází. Praví křesťané dávají to, co mají, aby pomohli ostatním. Nepijou víno Babylona. Oni odmítají pevné svazky s prostitutkou Babylona. Například, 2. Korintským 6.14 říká, nebuďte zapřaženi do cizího jha s nevěřícími, neboť co má společného spravedlnost s nepravostí a jaké je společenství světla s tmou? Takže proč posíláme reprezentanty naší církve do Babylona? Proč posíláme reprezentanty naší církve do Babylona? Abychom podepsali dohody? Co má společného světlo s temnotou? Držte si odstup od světa. Nespojujte se se světem. Žalm 94:20. Což se k tobě připojí skázonosný trůn, působící trápení proti všem božím ustanovením, napadají duši spravedlivého a obvinují nevinnou krev? Měli bychom podepisovat dohody s těmi, kteří obvinují nevinnou krev? Ti, kteří zabíjeli svaté ve středověku? Ti, kteří plánují to dělat znovu?
A my jsme podepsali dohodu s Babylonem. Bůh se na toto velmi pěkně nedívá. Ti, kteří to dělají, Bůh je odsoudí a zničí. Pokud jsi kazatel církve, v naší církvi, v jakékoliv církvi, přemýšlejte velmi pozorně, než podepíšete dohodu. Raději podepište dohodu s Bohem, ne s člověkem. Nikdy nebylo populární dělat to, co je správné. Buďme poslušní Bohu. Pojďme a následujme pověření, které nám Bůh dal. Jděte do celého světa a čiňte učedníky ze všech národů a křtěte ve jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. A učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal, a hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Pokud uděláme to, co nám Bůh přikázal, uslyšíme ta slova: dobře, služebníku věrný a pravý. Ale pokud to neuděláme, budeme vhozeni do temnoty. Blahoslavení ti, kteří žízní a hladovějí po spravedlnosti, neboť budou nasyceni. Nebuďte svedeni. Nikdy nebylo populární a nikdy to nebude populární poslouchat Boha. Nebuďte svedeni. Bůh má dnes svůj lid a oni budou poslušní. Ale bude to nepopulární. Možná budete vyloučeni ze svých sborů. Možná budete vloženi do vězení. Možná vám vezmou všechno, co máte. A možná budete mučedníkem. Nebuďte svedeni. Nemůžete být ve stejný čas populární a poslušní Bohu. Jak smutné přijít příliš pozdě na to, když přijdou rány, že jste udělali špatné rozhodnutí. Jak smutné. A budete vědět, že není způsob, jak to změnit. Budete vědět, že dveře jsou zavřeny. A budete trpět věčné důsledky. Díky Bohu, že ty dveře ještě nejsou zavřeny. Bůh říká: ve vítaný čas jsem tě vyslyšel a v den záchrany jsem ti pomohl. Hle, nyní je na nejvýš vítaný čas. Hle, nyní je den záchrany. Díky Bohu, že dveře jsou dnes pro tebe otevřeny. Udělejte rozhodnutí. Následujte Boha bez ohledu na to, co to stojí. Upřete své oči na něj. Ne na člověka. Nehledejte toho, abyste potěšili člověka. Člověk vás může zradit. Ale Bůh vás zná. Buďte poslušní Bohu. Dveře jsou otevřeny. Zaměřte se na to, co chce, abyste dělali, a uslyšíte slova: dobře, služebníku dobrý a věrný. Vejdi do radosti svého pána. Velmi brzy. Velmi, velmi brzy.
bude vylit Duch Svatý. Připravte se to přijmout a přijmout pečeť živého Boha. Bůh vám žehnej. Didn't that music raise your heart to heaven? Povznesla tato hudba vaše srdce k nebi? Sledoval jsem, spoustu z vás zpívalo. Díky Pánu za nebeskou hudbu.
Mimochodem, všichni ti, kteří se díváte z Evropy, Bůh vám žehnej. Někteří nás budou sledovat v Maďarsku. Překládají to do maďarštiny. Někteří v dánštině. Německy, italsky, portugalsky. A na druhé straně světa, na Filipínách. Někdy v jazyku Tagalog. A francouzsky, německy. Je celá rodina, kterou má Bůh po celém světě. Není to krásné, když můžeme Boha uctívat sedmý den sobotu. Skloňte se s námi k modlitbě, když se sejdeme po celém světě, abychom se modlili. Nebeský Otče, tvoje rodina je celosvětová rodina. Z každého jazyku, kmene a národu. Jednoho dne brzy budeme shromážděni u trůnu, na skleněném moři. Nechceme si to nechat ujít, ať to stojí cokoliv. I když to bude stát náš život, ti, kteří přijdou o svůj život, ho naleznou. A ti, kteří ho získají, tak ho ztratí. A my ho chceme získat. Pane, naplň nás dnes Duchem Svatým. Děkuji, Pane, za naše techniky, kteří věrně celý týden pracují a zvláště pak v sobotu, aby tato poselství zprostředkovali dál. Děláme to pro tvou čest a slávu. Děkuji za všechny ty, kteří se účastní finančně, aby to vůbec bylo možné. Požehnej těm, kteří pracují ve zdravotním díle, zachraňují životy a nesou poselství do náročných oblastí. Obětují a dávají sami sebe, aby druzí mohli slyšet. Přijď brzy, Pane Ježíši, chceme, abys přišel. Ale předtím, než přijdeš, zmocni nás Duchem Svatým, abychom mohli dokončit dílo, které máš tady na zemi. V Ježíšově jménu se modlíme. Amen. Para terminar, vamos a ponernos todos de pie y entonar el himno 166. Siervos de Dios, la trompeta tocad. Na závěr si zaspíváme píseň Ježíš opět přijde. Jesus is coming again.